Tak já vás tu vítám po delší, hodně delší odmlce u hry Dishonored, Discomet. Za mikrofonem vás tady baví zachrochtal JSD12, takže příjemnou zábavu. A musím si vzpomenout na to, co mám vůbec dělat, jak se mám pohybovat, takže to bude nejspíš troll. Lord Regent, setkej se s admirálem Havrokem. Takže něčí doktorka Lady byla už mimo hru. Lord Regent je nyní zranitelnější než kdy dříve. Schopnosti. Myslím, že něco vylepšit. Krvežíznivost. A hebitost. Hebitost se určitě hodí. Vedím si tady s Pendiákem promluvit. I regret my connections haven't been more used to you. When this business is over, though, then you'll see what I'm worth. Poznáme. Já jsem zapomněl. Jak se to dělá? Kolo se seká, pardon, ale fakt je. Aha. Čau, máš něco pro mě? Not since the days at the academy have I seen such. Tak jo, no. Zase se budu učit ovládat hru. Což je velice skvělé. Tak. Jsi tady? Pendleton's here someplace. The river's the only way out of here. Aha, dobrý. Nějaký keše by tu nebyly. Co? Ne? Hele, co to tady? Lechtivé bydliny. Už je hodně pozdě v noci. Kolem... kolika? Hned vám to vzdělím. Ale vy to uvidíte až později. No, půl jedný. Takže kam že to mám jít? Mám nahoru? Hele, děvečka, tak co, už půjdeš se mnou? Hello, sir. Přijde na to srdce. Tady mám. I just don't like the way they look at me. I'm not a fool. I know I'd be the first to go. Jsem hloupá, i když jsem si chtěla bavit. Co ještě? My old mother used to work at the Boyles. A stará máma, když si pracovala. Jo. Zajímalo by mě, jakou profesi měla. Takže z svého pokoje se dáme dostat, myslím, tudy, že? Fakt mě musíte omluvit, ale... ale jasně. Já se do toho dostanu. Jo. Dobrý den. Jo. Tady nikdo nesedí. Žádný pan král. Tak co? Budeš mi blafnout cígo? Nazdar. I once snuck into a party at the Brimsleys. Very strange it was too. Co na tom bylo? Night out, did you? Jo, jasně, ale bez tebe to byla nuda. Pořád tady s tím koštětem. Ale nechceš, čarodějnice už byly, nechceš odletět. Třeba na další sraz. Jo, on je tady někde. Dobrý den. Corvo, the time has come. Everything we have done, everything that you have done, has served to make this moment possible. The Lord Regent is exposed, Corvo. Vulnerable. And now everything is in place to strike at him. But one step further from... Ty chceš sednout na trůn? One beating heart is all that's left of the forces that brought this city to the brink of ruin. It is simple. But it will be far from easy. The Lord Regent's paranoia has reached an all-time high. He has lost the support of the overseers, the parliament, his financial base, and he's lost Sokolov, who made his security technology.
So at Dunwall Tower, he has consolidated every remaining loyal man around him. He knows something is coming. He knows you are coming. And everything depends on this shared native layer. Piero will help you prepare. Then Samuel will take you close to the tower, near the waterlog. Last time you were there was the horrible day that all of this started. Now you will go there and... Počkejte, já něco vyzkouším, protože jsem si změnil stínování. Myslím, že to tak je. Ne. AML, jo, vyhlazování, pardon. Jaký je v tom rozdíl? Good luck, Corvo. I'm not sure what else we could say, other than our hopes are riding on you. Spočívá... No, jasně. Takže tohle jsme splnili. Ještě mu očucháme zadek. Fuj. Měl by si vyměnit pleny. Takže Samíku. Pardon, ale je to fakt. A ty mi nic nedáš. No, tady. Někde něco nového. Knížky si nerad čtu. Omar. No, panečku. Ready to face the Lord Regent? About time we took care of my sake. Long past time. Jo. Tak co jinýho, že jo? Jdeme na tower. Dunwall Tower. Věže. Dunwallské věže. Je čas ukončit vládu. Jasně. This is it, Corvo. Your last memories of Dunwall Tower might not be good ones, huh? So maybe you can make up for what happened back then. It'll be a bit of a climb from the waterlog. Most important thing is killing the Lord Regent. Built himself quite a place at the top of the tower. Calls it his safe room or something. Crazy if you ask me. Tak tady jsme byli na začátku úplně hry, když jsme přijížděli. Broadcast control station here, where all them announcements come from, might be worth looking into. Ready? Next time I see you, the Lord Regent will be dead. And if not, jsi optimista. Uvidíme se, až bude Lord Regent. Zdymadlo v Dunwallských. Ježi. Dunwallsk, Infiltr, Dunwallsk, tyjo, to je na vylámání jazyka. Takže, úkoly, mám se infiltrovat, což je potichu, Dunwallskou věž a zabít Lorda Regenta, ty vole, si z toho vylámu jazyk lidi. Tak jo. A to mám udělat jak? Infiltrace. To asi je blbej nápad, toto. Master Corvo, what did I just see? Šálíval zrak? Co o tebe šálí zrak, ne? Jsi přišel od cikánu. Takže to zkusím sem. A tak. Ono to asi půjde. Jo. Tady můžu někde jumpnout. Sky potichu. Oni jsou doma. Tower. Slyšíte? Topkill, jak já se tam dostanu. Tam je nějaká pevnina, či co? Šuma. Mají tu šumák. Nope. Tyjo, tak to je asi blbá cesta toto. No, vidíme. To není dobré. Hele,
jsem nějak zabloudil, že? To je super. Ale není tu krásně. Tak, takže tady tudy to nepůjde. Super. Tamhle nějaký ten. Tam to nepůjde taky, že? Nic, dobrý, nic. Do killu. Tak to je pěkně v háji. Super. Já ještě spadnu. Takže mi řekni, samíku, jestli ti mám skočit na hlavu. Protože já se bojím. Ne? Ty se vzpamatuj. Co já? Jestli tady jsou ty potvory. Tak to pán Bůh potěš. Takže tamhle to půjde určitě. Že já jsem to hned nevzal tady, že jo? Do killu. To se mi vůbec nelíbí. Chcípni ty špinavej hajzle, nebo co ty tam. Fuj, tady bych nebydlel ani za týden. Krysa? Či. Kočičí. Nějaký taurit zlaťáky tu nejsou. Haló? Tady nikdo není? Na, dej si. Ještě jedna. Já mám hlad. Myšky. Bílé myšky. Tě to rozseká, že jo. Takže... na druhou stranu. Co to je? Jaj. Co to je? Lord Regen, no. Tak. Pojď. Já se bojím. Stačí to tam? No to tam stačí. Jsem sem asi neměl jíst, co? Myslím si, že přijde dolů. To jo, co tomu můžeš věřit, no. Doufám, že nespadnu tak. Takže infiltrace infiltrováno. Skorem. Co to tady je? Haló, pane. Počkejte. Že tudy to nepůjde. To je škoda. Aha. Jaj! Tak to jsem... trošku pokalil. Já ho chtěl zahodit. Chtěl říct, tak se proleť, no. A přitom já jsem se proletěl, že? Už nemám ani. Dobré. Ne, takhle to nepůjde. Já jsem myslel, že to tam doskočím, ale to byla blbost. Takže znova no, bohužel lidi. Já se omlouvám za ten fail.
Tady modrá, tady jedna. Co? Jak mě někdo mohl vidět? Cože? Co dělám tady? Dobrý, no. Už zase krysy. Nemáte co na práci? Kde byly ty dveře tamhle? Šik. Haló? Tamhle jsou prachy. Tamhle je elektrárna. Dobře, tamhle je mana. Musím to blinknout, no. Počkat. Co si vzpomněl? Že bych měl mít zpomalení času. To si přiřadím kam. Temnej. Sem. Ne, takže to mi nedá moc. Sakra. Je to má vedení. No. Takže... Takhle. Tak. To se omlouvám vážně, ale... v této části už jsem dávno ne, vůbec nebyl. Takže vám neřeknu. Tamhle to mě upeče. Jestli to neudělal správně. Je zajímavé, že si to mě teď nevšimá. Aha, tady, pojď. Pustit. Tak, teď už je to good. Já se zkusím hrát trošku aktivnějc. Což uvidíme. Nerad bych tu něco přehlídnul. Ale jsem mohl použít. Tak. Tady byla někde? Jo, tady je. Jde. Tak. Je, ty plácáme a bude. Je tu někdo? Nic nevidím. Tower. Tam bylo ať se hlásí, kde se mají hlásit. Tak. Tamhle byl jeden. Tam je další. Tamhle je další. Tak to jsou tři. Kde já se tu schovám? Choděj. Ten sem čumí. Jo, teď já mám tu vizi, kurňa. Vševidoucí oko. Sakra, ale něco ještě vidět, že? Never down. Do prdele! Uprk! Jeden by byl dole, jenže... Musím odstranit tady tam. Dobrý, to jsem nechtěl. Že je tady nějaká možnost. Tak ono to bylo, že se člověk vykouk. Do prdele. Pojď. Hmm.
se otočil. Jo. Ty vole, jak já tam... Jak já jsi... deaktivuju. Kde pak to je? Tu. Já se lekl. Tam jsou nějaký okna, jsou otevřené. Ne, jsou zavřené. Things are bad. Could the city get any worse? You need to believe so. Tyhle, tady už je to hodně aktivní. Levé, východ. To půjde? Ne! On to tam strčí zpátky. Usta. Tak jo. Mohl by se otočit. To prdě. Kde seš? Je tu ještě někdo? Já jsem na subtě. Hele. Tak. Svatojánské mušky. Dobrý. Okay. Takže... Nechci nic tělového. Chci pohledat. Co? Tady nikdo nebyl. Chápeš to? Jsou to nějaké peníze. Potřebuješ klíč k postranním dveřím z dyma. Dobrý. Já se jen tak rychle mrknu. Tyhle. Lidi. Hele. Jsem možná říkal, že to tam, že jsem to viděl a jsem to nějak zapomněl. Někde musí být ještě někdo. Ale já nikoho nevidím. Ne? Jak to, že ne? Dobrý den. Co to je? Světelná zajetě, že to je jak tam ty, no. Aha. Dobré. A teď je to proti se mnou, ne proti mně, pardon. Tutut. Počkat, tady by mohl být, že jo? Nice. Aha. Teď jsme si hráli s tou Emily? Co to bylo? Do killu? Jak tohle zničím? To se dá zničit? Já tam ale nemusím. Ale já tam chci. Já to nemám uložený, že? Pardon. Já se normálně bojím. Je návrat do věže, aha. Jo. Dobrý, mám šanci. Jo. Podíváme se, co je tady. Dokil. Jsou prachy. A já jsem mrtvý. Všechny to zelený by mohlo být zranitelný.
to je štít? Ve štít určitě. Pro mě to jsem nechtěl. No, teď se bude otáčet, sakra. Teď se zadají bugnu. Jsem posera. Dobrý, mám to uložený. Tak to možná, kurňa. Zdrhej. Tak. Hurá do věže teda. Hezký. Necháte ho? Možná tady někdo bručí na mě. Zde nikoho nevidím. Jo, tady jsem byl, tady jsem snad všechno sebral, že? Jo. Co chceš mi říct? On jde se nahoru? Je to možné? Ne, fuj. Aha, tam je další. Nebudeš se dobíjet. Je tamhle taky. Tak to nebude žádná jahodová. Cože? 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 Jaj! Tebe jsem nechtěl. Sorry, holka. Ty vole, to jsou nějaký kryptonanci. No. Tak jo, no. Koulelo se koulelo. Tak zas příště. Jo? Takže... 18 není jaksi moc zajímavá, ale od příště... od 19 bude se na co dívat, takže připravte si pití a všechno možný. Já se s váma loučím. Příjemnou zábavu u jiného sledování a tak.